Z řady Schrade Viper jsme si tady už pár nožů představili. Tohle je jeden z dalších. Tady je změna ve tvaru čepele. Zatímco ty tradiční, klasický, ty první, co se vyráběly, měly nějakou bodavou speedpoint čepel, tak tohle to je taková carved drop point, bych to nazval. Tudíž poměrně běžná čepel pro zavírací nože. Tady už nemůžeme mluvit jenom o sebeobraném prostředku. Tohle už je myšlený jako nůž pro práci. Je tady jinak řešený klips. Ten původní, který já jsem obdivoval, obtékal tu díru pro ukazovák, tak je teďka umístěný na druhé straně. Do jaký míry komu splyne ten nůž s rukou nebo nesplyne, to je asi individuální. Tohle je asi první, který bych z nich mohl použít i s tím ukazovákem, i při práci. Zajišťování je stejný jako u těch ostatních. Je to taky polautomat, takže vystřelením. Ta čepel je další, takže je to takový trošku pádelnatý, ale jde to krásně. Otevřete to bez problému.